To záleží na tom, kdo jak. Tak osobně si myslím, že sám už se toho nedožiju, ale že možná ta nejmladší generace, která se dívá tady na ten náš rozhovor, takže jakousi šanci má, ale bude to opravdu teda tvrdé, protože ten pokrok je vlastně pomalý. Když si uvědomím, že o tomu, čemu se říká temná hmota, se už vlastně vědělo velice dlouhou dobu, vlastně od roku 1933, kdy to Zwicky poprvé objevil, a potom důkladně od roku 1980, kdy to udělala paní profesorka Rubinová, jak si už teda velmi přesně exaktně, tak už uplynulo řadu desetiletí a pokrok je nulový. A pokud je o tu temnou energii, tam je to ještě horší. Ta byla objevena opravdu velmi nečekaně až koncem 20. století, ale veškeré pokusy třeba laboratorně nějak ověřit, co to ta temná energie je, vycházejí naprosto na prázdno. Je to absolutně beznadějné, ty vlastnosti jsou tak protichůdné, že by člověk nevěřil, že něco takového je vůbec možné. Pořád jsou ještě lidé, kteří si myslí, že je to jako špatná interpretace pozorovacích dat a že žádná temná energie neexistuje, takže v této situaci to teda nevidím moc nadějně, že by se to nějak rychle hnulo. Ty první dojmy jsou velice dobré z toho důvodu, že skutečně si myslím, že vnímavý divák s tím komentářem, který vlastně myslím, jak česky je asi lepší než ten anglický, takže pochopí, o co hlavně tady v tom zásadním projektu šlo, to znamená ukázat, jak souvisí život na Zemi s tím životem ve velkém vesmíru a co se vlastně odehrálo v té dlouhé době, co vesmír existuje od velkého třesku. To si myslím, že je uděláno dobře. Pochopitelně jsou tam některé momenty, které mě nepřekvapují u amerického projektu, totiž že se tam přehání trošičku taková ta vizuální složka, která dokonce někdy přebíjí ten vlastní obsah, ale to je u amerických programů téměř typické. Pak pochopitelně také zase z opačného hlediska, protože jsem namlouval ten český text, tak jsem si uvědomil, že by ho měl namluvit znovu, protože tam je celá řada nedostatků, které teda bohužel člověk si uvědomí, až když to sám slyší. Ale jinak si myslím, že přece v zásadě to dává teda dobrý pocit, že ten vesmír je zajímavý a že vlastně je nečekaný, protože nám přináší čím dál tím závažnější objevy, které přebíjejí ty minulé. Že to není jako, že bychom měli už nějakou kostru vesmírnou, kterou bychom jenom vyplňovali nějakým masem, ale že je to obráceně, že žádná kostra zatím není a jenom se objevuje tu a tam nějaký kus masa a my nevíme, jak to patří dohromady. Nepřímo pro planetárium, ale namluval jsem takové pořady pro rozhlas a to bylo tedy dost obtížné, protože právě ten mikrofon je zrádný a ukáže všechny nedostatky, takže už s tím mám jakési zkušenosti, jak je to náročné. Je to prostě být dobrý speaker, to by chtělo opravdu školení.